Jdeme na koberec natáčet. Takže vítám vás u třetího videa. U Natky a na mý zahradě. U Natky, jasně. U tebe, ne u Natky. No, vítám vás, tohle je Natka a vítám vás u mě na zahradě. A tohle je Kuba. Jo. A tamhle, tady máme králíčky. Kde jsou? Vy jste je zabili. Aha, takže my jsme i zabili králíky. Jo, tady ten je zabil. To ne, zabili, ale dali jsme si je na pekáč. Tady vidíte, že nejsou. Jo. No tak tady vidíte nějaký pařez a v něm jsou určitě broukci. Jako. No a teď vám jdu ukázat, tamhle někdo stojí. Tam je tím pávní. Taká holka. Slyšeli? Tak to. Točí strašně, že? Tak a teď vás uvítám u Bubu stezky. Jasný. Jasný? Nehraju. A bude to tady jenom na zahradě. Že já půjdu a oni mě budou strašit. Ano? Kubo, jdi se schovat. A ty taky. Kubo, jdi se schovat, já půjdu s Kubou. Teda. To je hezká písnička, co lidi? Vole, zvedni se to. Já to neunesu. Už! Tak jdem. Pojď. Už jdem! Já ti tam dělám právě písničku. Hej, ale já nebudu mít věci. Já zůstanu tady. Jo a já jdu. Já přijdu za chvilku. Už běžím. Takže tady vidíte, jaký starobilý auta. Jo. Jo, teď jdeme vlastně tudy, kde nás někdo možná postraší. A vůbec nevím kdo. A jestli tam vůbec někdo bude. Hututu, hututu, hututu.